Výstavou středních škol v Rychnovském společenském centru začala tradiční série výstav určených pro žáky 9. tříd a jejich rodiče. Představuje se tady nejen 60 škol, ale i zhruba 20 zaměstnavatelů. A právě to, že tady jsou i ti zaměstnavatelé a rodiče vidí i ten vývoj těch jejich firem, kam budou směřovat, tak si myslím, že jim to velmi pomůže v tom jejich rozhodování. A tak si děti mohou vybrat z maturitních nebo učňovských oborů. Každá škola se snaží získat své studenty. Někdo láká na moderní učebny, jiný na atraktivní předměty, někdo na budoucí uplatnění. A momentálně vlastně se nám rozjel úplně nový obor, a to je obor praktická sestra. Velmi úzce v této oblasti spolupracujeme s Náchodskou nemocnicí a s Královéhradeckým holdingem. Výstavy začaly na Rychnovsku, v regionu, kde je obrovská poptávka po zaměstnancích. A to i přesto, že je tady nejnižší nezaměstnanost v celé republice. Ve stavebnictví chybějí lidi, ve zdravotnictví chybějí lidi, řemeslníci tady nejsou, servírky nejsou, kuchaři nejsou, pečovatelky nejsou, zdravotní sestry. Vymyslete si, co chcete, výjima těch lidí, kteří montují auta, těch je tady dost. A všude ve všech oborech najdete chybějící prostor. Tuhle výstavu pořádá Krajská hospodářská komora Královéhradeckého kraje. V České republice převládá názor, že střední škola, případně vysoká škola zabezpečí pohodlný život, a ono to začíná se zvrtávat k tomu, že to řemeslo opravdu má zlaté dno a přináší hodně lepší benefity než jenom studium na školách. Stejnou výstavu můžete navštívit 12. a 13. října v Trutnově, 19. a 20. října v Jičíně, 9. a 10. listopadu v Náchodě a nakonec o týden později v Hradci Králové.